Ahoj lidi, já vás zdravím. V dnešním videu vám ukážu dva nerezové hrnky. Jeden od Davea Canterburyho a jeden od GSE Outdoors. Oba dva zmíněné hrnky máme v nabídce a tohle berte jako takovou malou ukázku toho, jak ty hrnečky si v porovnání spolu stojí. Oba dva hrnky jsou vyrobeny z nerezy, ze silné nerezy, dá se v nich slušně vařit voda, dá se v nich i vařit, ohřívat jídlo, smažit slanina, vajíčka a tak dále. Jsou tak akorát hluboký, abyste prostě mohli dobře vyčistit, aby se z toho dalo dobře jíst, ale většina lidí stejně to bude používat na uvaření vody. Výhoda u obou dvou hrnků je velikost, protože samozřejmě jsou různý hrnečky, 300, 500 ml a tak. Tyhle dva hrnky v těch pohodlně uvaříte nějakých 700 ml vody, což je pro jednoho akorát. Pro dva už se musíte trošku otáčet, ale jakoby sestava pro jednoho člověka úplně ideální. Do každého z těch hrnků se vejde sestava malý 100 gramový propanbutanový bomby a s malým vařičem var nebo vařičem plynovým, který je podobné velikosti při složení jako var. Což si myslím, že je super, protože máte prostě komplet vaření pěkně při sobě a nezabírá to moc místa. Hrnek GSE už jsem ukazoval dřív, ten má takovýhle pěkný velký ouška a dobře se s ním manipuluje, když máte, když vaříte na ohni, tak prostě to, že máte ruce dál od toho hrnečku, je dobrý na manipulaci fakt s horkýma věcma. Tenhle hrnek nemá žádný průvleky, aby se nechal zavěsit nad oheň, ale pasuje na něj víčko, který Dave prodává ke svým hrnečkům. Hrneček od Davea má taky drátěný systém držáků, ale ty držáky jsou podstatně kratší, když to takhle dám vedle sebe, tak je to asi každému jasný z toho, o čem mluvím. Na rozdíl od toho hrnku GSE má Daveovo hrnek uvnitř stupnici, což je dobrý, pokud potřebujete vařit jídla s přesně odměřenou dávkou vody, což se bude týkat nějakých dehydrovaných jídel, kde máte 500-600 ml dáno, že musíte zalít, aby to jídlo chutnalo dobře. A jsou tady dírky a do těch dírek vy vlastně dáte buď svůj drát, anebo nějaký lanko, anebo tam můžete použít drát, který zase Dave prodává, buď můžete používat s těma hernečkama nebo s jakoukoliv kovovou nádobou, klinkantínou, nalgenou, všechno, co má prostě kovový okraj s háčkem uvnitř. A výhoda ještě toho Daveovo hrnku je ta, že víčko má udělané takovýhle zářezy a vy když nasadíte to víčko nahoru, se vlastně dostanete do situace, kdy i přes to víčko můžete nasadit, no, taky to nejde, nasadit tenhle ten drát a můžete i s víčkem fungovat a dostanete se i s tím nasazeným se dostanete na kontrolu toho obsahu uvnitř. Teď je to trošku, jak je to lehký, jak to není plný, tak se s tím manipuluje hůř, ale jinak je to vychytan velice dobře. A jak jsem říkal, že to funguje na všechny čutory, ukážu názorně na čutoře od Davea, ale funguje to, jak říkám, i na nalgeny kovový, tak i na clean kantýnky s úzkým širokým hrdlem, stačí jenom ten drát si přizpůsobit. Funguje to tedy tak, že zaháknu a můžu zavěsit nad oheň úplně v pohodě. Funguje to perfektně a ten drát je předpružený, pak stačí vlastně jenom zabalit a do tohoto stavu ho můžete připnout někam na batoh anebo dát do batohu, nemusíte se bát, že se o ten drát zraníte. Je to šikovná věcička. Každopádně teď se bavíme o nerezových hrnkách. Já budu pokračovat. Do toho hrnku tedy můžete dát jak plynový vařič, tak i jakýkoliv lihovej. Tohle je S-bit, ten je jasný, ten tam zapadne perfektně. Tohle je zase
vařič od Dave'a, větší, s větší nádobkou a pasuje do obou dvou hrnků úplně v pohodě. Oba dva ty hrnky mají hodně podobný průměr. Tenhle je malinko širší, tenhle je zase malinko vyšší, ale jinak do obou dvou se vejde clean kantýnka o obsahu 1,2 litru, což je asi ten největší rozměr, nebo nejideálnější rozměr na vaření v přírodě. Takže je to super. Každopádně ty sety se dají různě kombinovat, můžete použít jeden hrnek, druhý hrnek, víčko na to, vařič, jaký chcete, prostě těch kombinací je spousty. Chtěl jsem jenom ukázat, že takováhle varianta na trhu je a že můžete použít to i to, je úplně jedno jak. Já třeba používám variantu, kdy mám hrnek od Dave'a ve spodní části, na to mám nasazenou clean kantýnku, 1,2 a tenhle ten hrnek GSI z vrchu. Ze spodu pak přidám víčko a vařič řeším bokem a mám sadu pěkně v jednom obalu, ale to uvidíte na fotkách. Že se mějte fajn a někdy zase příště, čau. Úplně bych zapomněl, že víčko má skládací ouško kovový a kromě těchto průřezů právě na ten drát, tak jsou tady ještě takovýhle sítko, vylévací otvor, aby tam nevznikal podtlak, aby to šlo vylívat, tak je tady ještě jedna šikovná dírka na konci. Takže můžete úplně v pohodě přesto scedit čaj zelený, když je kvalitní, tak úplně v pohodě, kafe přesto nefunguje, tam prostě logry je menší než tyhle ty otvory, ale každopádně je to výborná vychytávka. Jenom je potřeba přemýšlet, než tam to víčko dáte, abyste si to nedali obráceně, abyste mohli tímhle tím způsobem nalívat. Tak a to už je vše.